Zubní náhrada bez otisků a složitých procesů v laboratoři. Umělý zub umí na počkání zhotovit robot, který poprvé dorazil i do Ostravy. Pacienti odcházejí z ordinace s novým chrupem během jediné návštěvy. Dobrý den. Jak se dneska máte? Může být. Ludmila Mrkvová má před sebou rekonstrukci části horního patra. Zubní náhradu jí vyrobí robot, kterému zubaři říkají symbol stomatologie 21. století. Budete dneska odcházet a budete mít veškeré sanační práce ukončeny. Právě rychlost a absolutní přesnost jsou největší přednosti této technologie a také odpadají otisky. Otisky jsou nepříjemné pro pacienty, protože někteří trpí dávivým reflexem. Lékař pořídí v ústech pacienta digitální sken a přenese ho do počítače. Počítači to sestaví dohromady a vytvoří trojrozměrný model té části úst. A v případě, že se nám to podaří, tak můžeme začít designovat ve virtuálním světě ty náhrady. Celý proces může pacient s lékařem konzultovat. Je to úžasné, jak se to chystá, jak to je prostě připravené. Medicína pokročila opravdu o hodně velký kus dopředu. Dá se doladit žvíkací tlak tak, aby ta náhrada i hned po začlenění v ústech tam byla plně funkční. Když se nestává to, že by pacient 14 dnů chodil se zubem, který mu v ústech nesedí. A tak vypadá finální model. Stiskem tlačítka pak přesnou náhradu vybrousí za několik minut frézovací stroj. Lékař zub vyleští a pak už je připraven k nasazení do úst pacienta. Byla to rychlovka, po 2 hodinách jsem se vrátila, nasadil protézu, nebo ty náhrady a klidek. Krásné. Na celém světě pracuje s touto technologií přes 30 000 zubních lékařů, a to v 50 zemích. Drahomíra Račáková, Česká televize, Ostrava.